Moji milí studenti, určitě jste zaznamenali, že se vám blíží maturita. No a já jsem se rozhodl si s váma zopakovat látku kompletně celého vyššího gymnázia z biologie. A na pátek jsem vám nachystal pěkný testík. V testech můžete hypoteticky očekávat následující témata. Nukleové kyseliny, viry a prokaryotické organismy, za druhé eukaryotická buňka, kůže, vylučovací a dýchací soustava člověka, dále pak nervové a látkové řízení organismů, smyslové orgány, vznik života na Zemi, obecná zoologie a srovnávací fyziologie živočichů, fyziologie rostlin, rostlinná výživa. No to ne. Jen počkej, králíčku. Slyšel jste tam chtěl dát? To se nemáme šanci naučit. Já bych ho unesl. Zbláznil ses? Co kdyby nám s tím pomohl Schejbal? Nevíte, že je něčem Schejbal? Schejbal? Ten tu před chvilkou byl. Někam odcházel, museli jste se minut. One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day, maybe next week. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Hledali jsme ho úplně všude. Ale on prostě nikde není. Won't you fly free, bird, yeah. Tady můžeme vytknout A1, vyjde nám 1 minus Q na druhou, rovná se minus 16. A dámy přišli pozdě, služba na kytky. A pokračujeme. A1 krát. A co kdybychom ukradli zadání toho testu? No, to bychom mohli, až budeme zalívat ty kytky. Jak jsme měli vědět, že tam má kameru? Hele, Stejskalová nám chtěla něco vzkázat, tak pojďme za ní. Viděla jsem ho, jak ty vaše testy tisknou, takže je musí mít někde uložený, tak mu zkuste hacknout účet. Holky, já vím, že bych vám to neměla říkat, ale to má za to, že nám pořád bere chemický pláště na biologické laborky. Kde máš přezůvky? Běž se přezout. To nemá cenu, Jacko má oči všude. No, Králíček ty testy schoval do kabinetu. Musíme se tam nějak dostat. Já bych věděl, jak Králíčka dostat z té honory. Pane učiteli, pojďte rychle za mnou. Tamhle na chodbě jsem zahledl úplně zvláštní druh žáby. Pojďte rychle. Opravdu, Odskáče, pojďte. Co vy děláte? Ven! Hned! Hello! How are you today, class? What's wrong? What's the matter?
Mr. Myškář is obstructing our plan. Oh, I don't think I can help you with that. You may need to talk with someone who understands psychology. Takže vy potřebujete přesvědčit kolegu Myškáře. Ne, že by se učitelé na Biggy měli špatně. Ale tak zkuste ho podplatit třeba sušenkou. Podplatit sušenkou? Co to je za blbost? Ale musíme to zkusit, nemáme jinou možnost. Ale co s králíčkem? To je moje oblíbená plachta. Jenom škoda, že tady nemám svoje studenty. To budu muset vzít zkrátkou. Bez dechu, bez spěchu, ženu si to po mechu, pověřen úkoly, ženu si to po poli. Nemám chvíli klid, já tam, dávno už měl být. I voše v lese, testy jsou volný. Tohle by se vám mohlo hodit. Díky, jdeme. Zase vy? Ale tak mohli bychom se domluvit. A stejně je to jedno. To budu muset vzít zkrátkou. Dopište slovo, odložte tušky. Jo, zapomněl jsem říct, že dnešní testík je jenom na jedničky. Zezadu zvlášť AB mě vyberte. To si dělá